Prodáváte nebo chystáte se prodat vaši nemovitost? Tak právě pro vás je připraven tento seriál. V jednotlivých dílech se budu zabývat vším, co prodej nemovitosti obnáší, jak probíhá, na co si dát pozor, čeho se vyvarovat. Řeknu vám tipy a triky, jak prodat nemovitost za co nejvyšší cenu a za co nejkratší dobu. Jasné, prodej nemovitosti se může zdát jednoduchý. Najdu si libovolnou realitní kancelář, která si nemovitost nafotí, popíše, vyvěsí na internet a pak už se jen čeká na vážného zájemce. Uznávám, drtivá většina realitní kanceláří pracuje přesně takto. Ale věřte, že jsou i výjimky. Správný prodej má probíhat úplně jinak. I o tom, jak správně vybrat realitní kancelář, na co si dát pozor, i o tom bude tento seriál. V každém dílu se budu zabývat vždy nějakým problémem, který může vzniknout při prodeji. Tento problém se budu snažit rozebrat ze všech stran. K tomu, aby tento seriál byl pro vás přínosem, budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. A tak pokud se vám seriál bude líbit, nebojte se polajkovat, sdílet, případně napsat komentář. Budu také rád, pokud mi napíšete dotaz, který vás zajímá, se kterým jste se setkali nebo se kterým si prostě nevíte rady. I o toho tu jsem.